No super, byl jsem hrozně nadšený a začal jsem se hrozně těšit, protože když jsme tu naši maringotku dělali, tak já jsem si dal takový cíl, že jestli to doděláme a bude to fungovat, tak že se musím dostat do show Jana Krause. Takže jsem byl nadšený, že se to povedlo. Asi raději ne, nechám to být, uvidíme. Abych se ho zeptal třeba, jestli není alergický na včelí bodnutí. Úplně skvěle. Myslel jsem si, že to bude daleko horší, tak doufám, že i při tom vlastním natáčení to bude takhle v pohodě. Děkuji. Já taky díky.